pánové, dnes vás mám naučit, jak se připravit na to, až budete malovat, abyste nepopatlali všechno kolem sebe. Tak, budeme potřebovat zakrývací folie, maskovací pásky a tyhle ty srandy. Jelikož je to ale hodně informací, uděláme to trošku jinak. Soustřeďte se a koukejte přímo do středu tohodle kruhu. Do středu tohodle kruhu, to je váš cíl. Do středu tohodle kruhu, děkuju. Až doteď pro vás znamenalo malování binec a stres. Tomu je však konec. Jediné, co potřebujete, je důvěra, klid a fólie. Kde obyčejné zakrývací fólie selžou, pomohou zakrývací fólie s páskou. Výborným pomocníkem jsou maskovací pásky. Tlusté nebo tenké, silné nebo slabé. Teď budu počítat do tří. Dostanete se mezi bděle. Jedna, dvě, tři! Výborně, Aničko! Pěkně jste to všechno oblepila. Jsem nevěděl, že tak dobře reagujete na hypnózu.